Počkáme si, jestli nás se nahodí stream, jestli vůbec. Nikdy si nejsou jistý, ale jo, pojde. Takže, zatím že na obrazovka, zatím se nic nevysílá, nebo tak. Jo, už to valí, výborný. Nebo aspoň to tak vypadá, jo, v pohodě. Takže já vás zdravím u pondělního streamu na Stardew Valley. Budeme pokračovat samozřejmě tam, kde se skončí na minulém streamu. A jak jsem řekl, tak budu se snažit to streamovat celý týden. Což nevím, jestli se mi vůbec povede, jestli vůbec, no v podstatě v pátek mám volno, takže asi bych to mohl zvládnout. Samozřejmě o víkendu zase budu pravděpodobně tady s Misaznem a Rexem, takže jo. No nic, my se pustíme rálej teda. Zdravím Kavio, ahoj. Vypadá to, že zatím seš tady snad sám, nebo co? Ne, nejsi, že tady je i pan Incognito, super. Dobrá, to jsem rád, že jste došli, že nakonec přece jenom to mělo nějaký účinek to, že jsme si domluvili na tom, že budu streamovat v 8 hodin večer dneska v pondělí. Jej, a mega, super. Tak, a co chci udělat? Nemám tušení, mám tu kytičku. Jo, já musím jít Abigail, no jo, to víš jo, na to bych nemohl zapomenout. Tak, mám tady ten lík, to bych mohl vlastně z toho něco i craftit, je? A já mám teda tady něco, co bych potřeboval, nebo tak? To je ten pine tree. Nejdu na Eliotku, na Abigail. Jak to tady vypadá s těma kytkama? No nic moc, já bych to měl zalejt. Takže to tady zase pěkně polijem všechno, no. Měl bych si načepovat další vodu. Kde máme ještě 500 goldů, super. Zase tohle jsou všechny ty brambory, že? Já jsem tomu zasazoval čistě jenom brambor. Ale tak nějaký prachy z toho budou. A mohl bych se podívat konečně do té cave, když se nám otevřela. Jestli tam vůbec najdu nějaký potvory. Každopádně tam budou asi orečka. Mimochodem nevím, jestli ty orečka se nějak obnovilo nebo tak. Nebo jestli vyloženě fakt budu muset potom jako líst furt do dalších pater. To se uvidí. Případně jestli někdo s tímhle má ty zkušenosti a mě můžete napsat. Tak a máme tu kytičku, takže teďka už je to jasné, já se ještě doplním vodu. A jdem se na to podívat, jdem se podívat na Abigail, jestli ho najdu. On by teďka tady měl být tenhle víkend, je Tuesday, ale tenhle víkend by měl být 2000 na batoh, to bych mohl no, mám 5 kilo teda zatím. To je málo no, to je zatím jako fakt jenom to začátek, ale já myslím, že jak říkám, ono se bude vůbec zvyšovat. A o 9 ráno a je, kolik hodin? 8:20, tak se chvilku počkáme. Abigail určitě bude doma. Ty jsi tam protivnej, co? Go away! Já nevím, co ten borec proti mě má! Počkat, cože? Když někomu ve Stardew dáš každý týden dárek, dostaneš u něj na konci týdne srdíčko? Aha, to je zajímavý. Za deset má manželství. Tak to má co dělat! Tady seš, já zatím nemám ani jedno no. Tak moment, to mám dát. Teď mám dát ten dárek až jako příští týden, nebo to? Uvidíme, já to zkusím narvat. Kytku už mám, ne? Tak přece ho tady nebudu nosit v kapse. Ty to jsou ptáci! Pojď sem! Tak co bude, jo, 9 ráno, že? Tak. Zdravím pane, je Abigail doma? No víš, že je. Abigail! Jsem? Děj. Dárek. Pro tebe. Stůj ženská. Jo, takže mám měl spravdu no, já můžu jenom dvakrát za týden. To nevadí. Aspoň si udělám zásobu kýtek, ty jsi kdo? Caroline. No, když jsme u toho. Ty jsi já samozřejmě, nejsi svobodná. Ty bez tak máš manželství tady s tím hnipem. Ne, jakože bych nějak chtěl Abigail podvádět.
Abigail by měla mít ráda jídlo, já jí můžu dávat a jídlo. Tak to ne. Já zase u sebe žádný nemám. To je jedno, stejně už jsem mi dal tyhle dárky, to je za tenhle týden. Takže s tím teďka nic neudělám. Já to jsem nechtěl. A dobrá, žádný questy, počkej, já jsem nějaký měl, ale ne. I really for the par snipe. Harvey, kde je sakra Harvey? To moment. Sakra špatně. Špatně, tak. Zítra má Vincent narozeniny, to bych mu měl taky dát nějaký dárek. A o víkendu je Egg ve festival. Ale já mám doba ten parsnip, i když nevím sakra, co to znamená. To bude zase nějaká ryba, ne? Nebo něco takového. A kde je Henry? To je Linus. Harvey to chtěl vlastně, že? Já si jména strašně pletu. Já furt si nemůžu zapamatovat, kdo. To nevadí, já se vrátím zpátky, já jsem si pěl, jestli to mám. To, co on chce, ale měl bych to mít, celá určitě. Protože jsem to tam někde viděl. A nemám to. Já možná, a tak určitě, já ani nevím, co to je totiž, nebár snip. Co to je? A Harvey to chce, takže je čekat. Pastinák, už si to googlil? Tak? Tak asi jo, no. Ahoj! Ty jsi kdo? Ty jsi ta? Ne, Robin, ne? Bez tak. Se mu nechce povídat. Nic, já jsem pojádal do té kejvky teda. Protože když už mám otevřeno, tak bych mohl aspoň trošku projít, případně tam něco vytěžit. Nějaký orečka nebo tak. Tak, tady je ta, oh, tohle není ta gilda, tady je ten barák s tím, no vlastně to, co nám to, že jo, opraví ten barák, nebo tak je lepší. Tak, to bylo tady dolů, nevím, proč obcházím tak debilně. Kytku si vezmu, děkuju moc krát. Ten bezďák nějak furt koukat do té vody, luxus, fakt luxus. Jinak tady ten vozek je k něčemu, nebo to je tady vyloženě jenom tak jako ze sem, nebo do toho budu potom moct něco pokládat. Odvážit to. By bylo fajn. Ono se to obnovuje. To tady nebylo. To je super. Tak, co máme? Kopčer, nějaký ty kameny. Nic moc teda. Čekal jsem nějaký lepší orečka. Kameny. Zatím jenom kameny. Tohle je nějak docela ta malá kejvka. Nevypadá to, že by to byla nějaká potvora. To asi bude hlubš, no. Zatím se našel jenom jeden kopčír or a jinak kameny samý. To je špatný. Ale. Ale. Fakt? To je super, já mu to pak donesu. On za to bude chtěl vřít nějaký prachy, ale aby to otevřel. Tak, tohle pozbírám všechno. Všechno moje. Nevím, jestli se dá nějak rozpoznat ty kameny, které a jestli vůbec z něho něco vypadne z těch šutrů. Ale to se asi nepozná. To asi vlastně budu muset hledat. To nevadí. Tak, tady jsem to prošel všechno a jdem do dalšího levelu teda. A tady už něco máme. Tak pojď, fight. Au. Otoď se ty ňupe. Co to je tohleto? Ani nikdy to má L2.
Dobrý, docela vydržím, to je fajn. A výborný, a ze mě z toho vypadlo něco. Já to budu muset trošku pročistit, co je potřebu? Tohle určitě ne. A jasně, to padá z té stromu, ale co tam to další? Ale, slime, monster loot. A co si můžu dělat? Bez tak nějaký crafting nebo tak? Nic, tu kytku zále nevezmu, no. To by fakt chtělo větší inf. Fakt by to chtělo větší inf. Nic, a tady ještě pozbírám co... Ale to je další chodba. Jako kdyby našel ještě nějaký kopr, nějakou tu měď. Tak by se mi to udělal, protože ono se to stakuje, že jo. Já bych to nepotřeboval potom někam ukládat jinam. A rozšiřovat si zatím ten inventář, který se určitě bude hodit. A tam je další. Výborný. Wow, ale... Sakra, já nemám místo! Ne, já nemůžu vyhodit kytku. Pro Abigail. Ok, tohle bude hodně easy. Dobrá, co je tohle? Můžu to vzít? Můžu to rozkopnout? Moment. Co to je? Co si doplní malty? Počkej, tohle hoď sem. Co to je? Co jsem to vzal? Ooo, jaký bozemní krystal. Nemám tušení, k čemu tady ty minerály jsou. Gander can tell you more about this. Ale! Takže to je ten, jako do toho muzea, artefakt. To jako se bude hodit, hlavně když to vytřískám nějaký prachy, že jo. Kameny. Já už nemám místo, takže... Hočka, kolik hodin? Bude 5. Já se podívám na to muzeum, což bylo... Ne. Ne, to bylo nahoře někde. Já to nevidím, jsem slepej. Major House, já jsem už vzpomenul, kde bylo. Jo, to bylo tady někde. Jo, tady. Do 6 do večera. Ha, tak to bych tam mohl, no to nestihnu. To bych fakt musel sprintovat, abych to vůbec tento večer stihnul. Ale, já bych to mohl narvat do té bedny. Každopádně, když to dám jako artefakt, tak bych to mohl vytřískat víc. A, to jsou otázky. Nic, dobrá, já to zatím nechám být. Ještě tady něco, no nepotěžím nic, protože nemám místo, že jo. Pačka, mi město mu za nic nedaj. To něco málo, ne, aspoň, když už nic, tady to píšou. Ne, počkej, tady to píšou. Nepíšou. To píšou, že já je budu donatovat. Tak to ne. Já nemám peníze na to, abych je tady donatoval. Kameny, všechno jenom kameny, já bych potřeboval něco lepšího. Horečka nebo tak. A tohle je špatný, tady jsou fakt jenom kameny samý. Kolik mám energii? Oh, jo, no energii. To je mě žádnou. Tak ještě se kopil do kamene a kašlato. Nic, kašlato. Tak to je špatný, ale já bych potřeboval nějaké peníze. Já to prodám. Záleží na tom, jestli když je budu donatovat, jestli jim tam budu nosit artefakt, jestli to budu něco mít. Samozřejmě, že asi jo. Jinak by to neměl smysl. Ale těžko říct, no, těžko říct. On tam má do těch 6, je? Jenom. Jap. Tak já mu to tam donesu druhý den. To jako týka nemá smysl, že jo. Ty vole, emáš. Dár. Dobře. Pojď, kámo. Pokračuj. Dobrá tedy. Tak to ten pozemní kámen si tam zatím nechám. Protože já teda zkusím dát do toho muzea, no, jestli to teda něco bude jakoby celkově.
Já vím, asi, že asi... Kdyby to dal do bedy, jak to prodám, ale. Ha. Ha. Bych se vytřískal víc peněz, no. Tak. Vrátíme se zpátky, mám už je stejně večír. Kytky máme zalitý, takže to už si nic dělat nebudu. A tohle si tam narvu do bedny. Já se podívám na crafting. Wood, stone. Nepotřebu... Počkat? Ne, to je ta kytka. Nevím, k čemu mě bude ten slime, no. Tak tohle si nechám teda, protože to tam donesu druhý den. A jo. OK, to necháme bejt. Budeme se asi už vyspat, protože stejně tady to. Jak to nám říká počasí? Bude nádherně, super. Tak nic, tak jdeme spát do dalšího dna. Jo, stejně teďka nemáme co dělat. A já se zase dostal další level, super. Dá se v tom mainu poznat, tady v těch úrovních nemůže být kopčera, poznáš, že to jsou takový úlomky, jako v Minecraftu. Aha, výborný. Prematera, to jo, jako vědomosti jsou možná věcný, kurva, věc. Nic, je pondělí, já prostě v pondělí nemůžu, věčný, ale za vědomosti si se koupíš. A to je důležitý. To je velice, velice důležitý. Ježmarja, co ty chceš? Maria, ahoj. No, vůbec jsem si to psa nevšiml. No, tak co je? Seděl venku před tvou farmou. Nechceš mi ho dát, že ne? Já nemám čas se starat ještě o nějakého čokla. Teď mám kurva velkou farmu, kterou si musím udržovat. OK, no tak jako stačí to jednou denně zalít, ale sakra. No, jasně že jo. Ale jo, tak jasně že jo. Ježmarja. Fajn, teďka vám něco prozradím. A... Je to mého, jméno mého psa, který teda už tak dva měsíce není. Ale jo, proč sakra ne? Jasně, že jo. Počkej, kde je? Kam šel? No já, no to víš, že jo, sotva si veme ty čokolá, tak už chrápe v baráku. Moment, já jsem ho probral. Chceš nějaký hrádlo? Žer, vole! Tak ne, no, tak nemusíš, jestli nechceš. Tak, ale každopádně jsem dostal ještě e-mail. Payres, General Store, Encheck a blablabla. No jasný, no, on tady píše, že bych si mohl rozšířit ten backpack, vlastně ten batoh, který mám. V Payrově obchodě, kde je to sakra... Já jsem měl navštívit toho kouzelníka, já jsem to vůbec zapomněl. Já tam musím zajít. Payrův obchod, kde je Payr? Jo, už jsem to viděl. Jo, Payr General Store. No jasný, to bude tamto. Já jsem nic Maxovi neudělal, on už byl starý, no. Nic, já se jdu podívat za tím kouzelníkem. Ale kudy to vezmu? Protože já tady se prosekám dolů. Můžu to zkusit, no, aspoň si tady udělám nějakou cestu. Tak, výborný.
Já doufám, že to půjde projít, že tady se nebudu prosekávat zbytečně. Budu, kurva. Ne, ne. Jo, to je nějaká cesta, super. To je dokonce jaký jezírko, to je super. Já vím, že to stojí 2 litry, ale já budu muset šetřit. Já jsem se ani nepodíval, jak se o tom ty brambory, já vůbec jsem jim nezalil. Do prdele. Mně si zaliju potom, jako teďka se s tím nebudu srát. Tak, podíváme se, jo, to by mělo být tady, no. Myslíte, že se potkám Abigail, ale tady trucuje někde. Mě fakt zajímalo, co tady dělala naposled, no. Tak, tady slzu dolů, jestli mě ten keř pustí. Smoc, keříku. Tak jo, dobrý den, pane kouzelník. Ty vole. Co to tady vaří? To je asi dobrá polivka. Come in. Takový úplně ten pedofilní, ne? Takový to... Ježmarja, nepřibližuji se, chlape. On mi asi něco chce udělat, nebo tak? Já jsem Rasmidus. OK. No dobře, no. Master of the Seven Elementals. Co jsem včera udělal na live streamu? Podívej se na video, jako tohle ti celý řeknu, protože... že jo, já to nemůžu začínat jmenovat. Keep of the Scratch, jasný. Já jsem ne... Jděte do prdele, já jsem nestalkoval žádného Eliota. Když už tak Abigail. Jasný. A víš co, kámo, mě to vůbec nezajímá, abych byl radši, kdybys mi řekl, jestli mi něco dáš, nebo tak. Jo, ale pro mě co ukáže. Co mi chceš ukázat? To je ten malý hajzl! Co mě tam minule troloval? No asi, že jsem to viděl. Unimos. Co je? They kill themselves the... Oni sami se nazývají Unimos. A zadní duchové... OK, odmíla... Jak by se mohli mluvit, když už jsme u toho? Ty, já umím mají mluvit, já jsem spíš myslel, že jako budu celou dobu mlčet, jak to bývá u tady těch her. Ježišmarja, žádnej Elliot. Abby... you found Golden Scroll, right, in another language? Jasný, no, my se tam našli ten svítek. Byl takový, v té azbuce byl, nebo co? Půjde se podívat sám. To je v prdeli, on se umí teleportovat. OK. Tohle je divný, tohle je hodně divný. Já jsem spíš původně myslel, že to bude tak trošku... Nevím, jenom o to farmaření nebo tak. Tohle je takový už fakt jako toto mystérie, jako to fantasy, no. Ale líbí se mi to, fakt se mi to líbí. A... Může to přeložit? Tak do toho, kámo. Jasně. Mu k tomu čmucha ještě ke všemu. Já to mám pít.
Ale Evo, jaký ty halušky, nebo tak? Já to, ježišmarja, nepí to chlape. Výborný. Nebo mi halušky, ne? Co to je? Trošičku Far Cry reference možná. No stromy, moc pěkný. Moc pěkný. A dál? Stromy, poletující stromy s listím. Já jsem získal nějakou sílu of the Forest Magic. A můžu teďka přečíst ty scrolly. Výborný! Dobře. Takže teďka... co? Co se stane, když tohle to doplním? Spring for... Oni to tam určitě psali, ale samozřejmě... Myslím, že mě znáte. Já přečtu tak každý pátý slovo v maila má na angličtině, takže asi tak. Jasný, tohle bych mohl se nat, já nevím, jestli tohle to. A tohle tady roste, no, zcela určitě. Springfore, odměna oprava mostu. Ha. Ha. Jo, to vypadlo jakožto winter, jasně zimní, letní, exotický. Dobrá, tohle bude to jarní, asi předpokládám. Nemám sice tušení, co dostanu jako reward. No, to psali jako oprava mostu, ale jestli je to tím jiný, asi jo. Co by to bylo jiný, jo? Anyway, já teda se vrátím tak nějak zpátky, já si musím, a hlavně musím zalít ty brambory, mají to tam chcípne asi. Kudy byla ta cestička? Já chtěla Abigail další dárek, proč nemůžu? Počkat? Jo, to je ten ranch, ne? To víš jo, ale tady jsem ještě nebyl, tak bych se mohl podívat, jestli je někdo doma. Čauky, s tebou jsem se snad ani nemluvil. Aha, tady můžu koupit ty, tady můžu koupit zvířata, to je super. Co to je? OK, jasný. Ráky ty radiátory. Co ještě? Jo, jasně, já to nemůžu koupit, aniž bych to měl. Aniž bych to měl teda postavený, že jo, ten, no tu farmu, ten stodolu na ty zvířata. Tak, tu projdu tu dna. No řeknu tak, já jsem měl na poslední, nebo rozmyslel jsem, že budu maturovat z angličtiny, ale občas tady jsou tady výrazy, které fakt ani nerozumím, takže jo. A angličtinu aktuálně nevyužívám každý den. No a prostě výmluví, no! Dajem ty brambory, to budeme potřebovat. Potřebuji, aby to rostlo. Wow, 11 lidí, to není možné! To je snad nejvíc, co jsem měl kdy na streamu. Všechny zdravím, všechny, co jste přišli. Jsem rád, že jste si udělali ten čas a přišli se sami podívat, jak hraju tady tu úžasnou hru, kterou skoro téměř vůbec nechápu, ale v pohodě. Tak dobrý, pojďte, naběru si trošku vody. A zde teda si, počkat, já jsem chtěl tam dovést ten krystal, to ještě stínu, to ještě máme času dost. Do muzea. Sice za to asi teda nic nedostanu, ale s tím já už nic neudělám. Darkámo, nechtěl jsi něco? No ty chtěl vlastně, no to je jedno, ten quest už stejně nemám. Vili! Levi, sorry, těsně vedle. Then I feel like a strong cup of tea in the morning. Ty tady piješ čaj pod stromem ráno, okej.
Ona už je jedna hodina odpoledne, kámo. Já jsem se nechtěl, vážně se jsem nechtěl, já nevím, proč mě to zatáhlo do hospody, neptejte se mě. Natočíš Frozen si na pse, vzhledem k tomu, že nevím ani co to je, tak asi ne. Tak jasný, no, ale víš co, tam máš i programátorství, nemáš tolik výrazu, jako máš tady celkově, že jo. Nemáš ani kousek z celé kolekce, no tak to víš, že ne. Já ti tady něco donesu, chceš? No, tak co mi řekneš? No je to moje, no. Tak jako víš co, když to něco vysypeš, tak... Okay, across some interesting items and send away. Dobrá, takže jo, to je to, co mi teďka řekl. Já buď to si to můžu nechat a prodat ty věci, anebo to tady prostě donesu a mám stav hovno. Je sakra, tak nevím, no. Počkej. Wait a second. Hi. Nic mě neřekl jas. Pohodě. Nic? Nechci dárek. Je, škoda. Ani nevím, co to je nějaký up level, ale když už to mám u sebe. No moment, já jsem tady donesl nějaký ten... Nedonesl. A jo, takhle, on mě ještě nechal a já se můžu rozhodnout, jestli ho donatnu nebo ne. Wow. Ale to je těžké rozhodnutí, protože prachy se mě budou hodit. No dobře, no, že seš to ty, kámo. Že seš to ty. Já si to můžu... Tak kam to dáme? Tak bych to dal takhle z kraja. OK. Tak, jo, jasný. Ale dostal jsem za to reward. Super, 250 goldů a to bude jednorázovka, protože s ostatníma artefaktama pravděpodobně nic nedostanu. Co vy tady, děcka? O, dobrá, jasně, pojď, kámo. Dej si brouky, dej si co chceš. Já bych mohl trošku rybařit, je? Takhle, ne, já bych to, teoreticky vlastně to není špatný nápad, protože, Max, já budu potřebovat peníze, že jo, a když už nebudu vydělávat v podstatě, pěstováním, tak bych mohl vydělat aspoň rybaření. To jsou teďka aktuální dvě možnosti, které můžu podnikat. Máme tady vyložený nějaký quest nebo něco takového, co by nám mohlo... No, ještě nám zbývají tři lidi, které musím najít. Jasně, budu muset postavit tu stodolu. Jasný, farming level 1. Dosáhnul 5. levelu, to jako všechno má svůj čas, tohle z toho. A postaví pec, a ta pec je furnace. 20 copper ore a 25 stonů. Stony nebudou problém, ale bude problém, bude problém samozřejmě ten copper ore, no. Jej, mi se zasekl Steam, výborný ta stream. Sakra. Nevidím, co píšete. Jestli vůbec něco píšete. Wait a second. Dobrá, já to budu muset celý refreshnout. Test. Ne, dobrý, počkat. Jo, vypadá to, že to valí už. Dobrá, nic, asi se zhodolu.
A půjdu si tam aspoň chvilku nachytat nějaký ryby, případně vytáhnout něco. Ty vole. Kámo, ty mi nechodí radši ani na oči. Buď od té dobroty. Elliot. Ten mě bude pronásledovat. Ten mě fakt bude pronásledovat. Tak, něco si nalovíme. Jo jo, tak čau Vinko, kdy to? Dobrounosti přeji. Kavi, říkáš, Kavi, co mi zase děláš v tom chatu? Nestíhám sledovat. Tak pojď. Tohle není normální. To rybař není tak jednoduché, jak jsem si původně myslel. Výborný. Sardinku jsem vylovil. Dobrá, to se bude hodit. Tak nalovíme něco dalšího. Vidíme, co to bude tentokrát. Já bych mohl... No to je jedno, protože já když to udělám dřív, tak já stejně utáhnu ty řasy pravděpodobně. Ty ryby přece jenom nějak prodám, takže jo. Ale, už jsem na hoře. Výborný. Další sardinka. To teda nic moc. Tam se udělal fakt něco lepšího. Jestli zda já je co lepší vylovit, jako nějaká pořádná třeba... Já pozdě. Tak pojď. Byli už šel domů? No, on pil odpoledne. Ale... Ring. Dobrá, to by mohlo stačit, já se vrátím zpátky. Kavi, já mám dost peněz, jenom ty to nevidíš. A já si tam musím vyběhnout lok, protože... Oh, ty taky rybaříš, kámo, tak co, chytil z něco? No jasně. Počkat, některý jdou ulovit jenom nocí. No dobrá, no, to je jako, jestli já tady půjdu to. Rybařit v zimě, no. To taky to by mě zajímalo, tak asi určitě, ale hlavně v noci, jestli tady budu moct chytat nějaký jiný ryby. Tak bych se na to mohl podívat, no, někdy. Ne, běž pryč, tady ode mě! Nemám tě rád. Tak, půjdeme dálej. Dojdeme na naši farmu. Kavi, to ti bohužel neřeknu, bohužel až svůj. To možná až časem, až budu chtít, tak to možná tohle, ale... Je to jistá součást, kterou bych nechtěl moc zveřejňovat. Nic dobrý. Proč já můžu rybařit tady? To víš, že jo. Tak pojď. Ale... Rozbité CRéčko. Můžu s ním něco udělat? Jasný. Tak to asi nic. Dobrá, já to teda narvu všechno do bedny. Já stejně nebudu žrat... Kamene, kamen si nechám. A tohle a CRéčko tam narvu. A narvu tam aj ty ryby, co mám tady v baráku, protože čokol to evidentně nežere. Čau, kámo, se... Prdele. Můžu tě nějak pohladit nebo něco? To jsem nechtěl. Hej Maria. Jasně, ale bude pěkně, to je důležitý. Tak, co já jsem chtěl udělat? Tohle dáme sem a já jsem chtěl prodat ty ryby, že? Jasný. Tak to hodím do bedny. Tak, pojď, já jsem zvědavý, co za to dostanu, ale pravděpodobně asi nic moc. Zalitý to je,
Takže jo, takže to necháme být a já teda jdu zase chrápat. Tak. A jo, něco jsem dostal, no a jenom za ty ryby teda, za to cerečko nic. Dokolika bude stream? Podle toho, no. Podle toho, jak mě to bude bavit. Ne, uvidíme tak do 9, maximálně tak do půl desáté, no. A myslím se jako stream. Já budu si muset pořídit nový notebook. Jap. Luxusní, fakt luxusní. On úplně umřel. Jejmarja. Proč se mi to všechno kazí? Co to mám? Někdo se ztratil? Sekira se ztratila. Oh. Robinu ztratila? No, tak jako můžu to přijmout, ale jako jak ho mám hledat, nebo kde ho mám hledat? A počkat. Jižně od Marines Ranch. Počkat, Marines Ranch je to tady to role, jo. To je tady tohle. Tady někde kopala a sekala dřevo. To bude v tom lesíku, ne? Nebo tak. Moment, já musím hodit zpátky ten stream. Sakra. Tak, tohle sem. A tady slzu dolů. Já se tam můžu podívat. Počkat, zalít brambory. Nerozptylovat se ostatníma věcma. Tady to už je vyrostlý, ne? Ne, ještě ne. Jenom pěkně pozalívat, já bych se to mohl trošku rozšířit, tu ani kopit něco dál. Co s tím psem, můžu s ním něco dělat? Kde je zás? Já jo, je tamhle. To jsi normální? Aha, okej. Okay. Srdíčko. Pohodě. Kámo, dělej si co chceš, víš co? Whatever. Tak, tady pozalíváme ještě všechno, co tu máme. Ale vidíš, že ty stromy tady rostou tak nějak jako sami a náhodně, protože... že já jsem tady vykácel všechno a najednou tady jsou další stromy, což je v pohodě. Takže nemusím mít strach, že mě to uschne, nebo uschne, že prostě tady nebudu mít žádnou půdu. Že nebudu mít v podstatě žádný stromy, to jsem chtěl říct. Tak. Já teda se podívat na ten jich, já teda nepředpokládám, že bych tu sekiru našel. Ale je za to odměna, takže za pokus to stojí. Tak, tady, moment, to je co? To je ten ranč, ne, co je tady to za barák? Co to je za barák? Leech Cottage, ok. Ona říká, že tady někde jižně jako sekal tím to sekirou, takže to by mělo být někde zde. Jep. Vážně netuším, jestli něco najdu. Případně bych to nechal bejt a vrátil bych se do těch dolů, aby tam natěžil víc materiálu, už mám trošku víc místa v inventářu, takže se to bude hodit. A vážně nevypadá, že by tady něco bylo. Keřu! Ne? OK. Možná ale dáme škodný místě. Ne, tady ještě nějaká cestička. Moment, co to je? Ale! Výborný! To se bude hodit. To se dá zasadit. Ne, ale budou z toho prachy. Wow, to je zase část mapy, kde jsem ani nebyl, yeah. Já jsem si říkal, jak už to má proskoumaný celou tu mapu. Už tady v podstatě nic není. A ono to tady ještě celkem dost, no.
To je nějaký kanál či co? Ale nemůžu slíct dolů? Proč ne? Ale tam to ani nevypadá, že bych chtěl jít. Pěkný bordel, no. Kytku si utrnu, kytku... Ale! Tak moment! Robin. No teďka vyplývá jedna jediná otázka. A to je, kde bydlí sakra Robin. Já vím, že jsem někde viděl, že je, ale nepamatuji si kde. Dá se to nějak zjistit? Nebo ho fakt budu muset někde potkat. O, kde ona bydlela? Robin? Jo, ono to píše. Home of Pierre Caloraine and Abigail. Tak to by mohl najít. Výborný, tak mám bydlí tady nahoře, chápu. Tak tam bych se mohl podívat. Nevím, jestli bude vybírání popelnic. Možná. Pravděpodobně. Jako říkáš, že se tam dají najít semínka, což by se hodilo. Co ty tady chceš? A jo, sbíráš bobule, chápu. To je v pohodě, to si klidně nech. Tak, já se vrátím do města, vrátím mi tu sek... takhle, já to mám časově omezený. Ne, nemám, škoda. Já jsem si říkal, že bych se mohl nechat třeba. Já ho můžu prodat? Za kolik ho prodám? Tady by napsala, že mi za to dá nějakou odměnu, já teďka nevím, kolik říkala. Já několik říkala, ale taky tam bylo něco, nějaká ta odměna. Když mi řekněte, kolik za ní dostanu, tak možná, ale zcela možná. A budu hajzl, no, to je ta další věc. Tak co, honem? Jako byl by to hodně dig move, no. Těžko říct, jako... jestli by se potom něco stalo, jestli by byla Robina mě nasraná, nebo... sakra! Kurva! No tak jíst, no. Tak jo, počkat, tohle zase teda nejde. Ne, to se dá krát. Ne, jasný, to tak krát podám. Kaví sakra, jsem si říkal, že to prodám. A ono nic, no. Tak já jí to vrátím, no. Ale bylo by to fajn, jako tady ty morální rozhodnutí by se vyhodili. To je jako kdybych tady měl možnost se rozhodnout, jestli to prodám, nebo jestli to vrátím. Třeba by za to dostal víc peněz, ale časem třeba by na mě byla nasraná, nebo by si nepřátel lidi vlastně tady v té vesnici. A bylo by to určitě rozhodně lepší, no. Bylo by to takový jako víc reálnější. Jo, jasně, reálně. Pixel artové grafice k Gamelzy. Ani nemůžu mluvit. A ne za svoje jméno. Tak moment. To bydlí ta Robin, že? Jestli se nepletu. Je Robin doma? To víš, že jo. Hele. Počkat. Takhle. Dej to. Dej to, nemůžu. Jsi to ty, že jo? Upgrade down s construct Belfonem. Tak moment. A já musím až za ňou přímo, výborný. Tak, super. A kolik jsem na to dostal? 250. To není moc. Kdybych ho prodal, tak bych měl víc. Tak nic, no, tak to jsme měli, to máme splněný a ještě máme teda čas, takže já se skočím do těch dolů. A si nakutat trošku to té mědi.
To se taky bude hodit, případně ji prodám nebo tak, ale zatím si budu nechávat. Už jenom to, že se mi to bude hodit na ty upgradey. Kávy, prosím tě. To prodá nešlo, jsi to viděl sám. Tak moment, ty říkáš, že se to dá poznat. Takže tady předpokládám, že nic nebude, ani tady v téhle, co? Ne. Z nás se vzal tu kytku a tady bude někde ten poklop. Jo takhle, on se mění, nebo co? Takže já to vždycky budu muset najít. Tak, jo, vidím tady další. Do prdele. Ačkej, jemo, výborný. Tady máme další artefakt. Tam je nějaký lítací parchant. A tady je ten blob, ten slime. Tak pojď, kámo, tak pojď. Já ho nevidím! Jsem schovaný. Dostal jsem slime. Oh, moment, kámo. Ne! Dobrý. Tady ta mrcha si mě naštěstí nevšímá, takže to je v pohodě. Dobrá, to je na jednu ránu a dostanu za ní broučí maso. Fajn, nevím co s tím budu dělat. Řekněte mi když tak, jestli se tady s tím dá něco dělat, s tím slimem a s tím vlastně tady těch, s tím masem z těch potvor. Jestli to budu potřebovat na crafting nebo tak. Jako v pozdějších fázích, protože aktuálně je mi to na prd. Že bych to prodal, no. Že bys to měl nějaký ten cash. Tady je něco, nebo se mi to dá? Ne, to se mi zdá. Toto jsou vyložené kameny, tohle tak budou kameny. Jasný, no. Oh, co to je? Umři, umři, umři. Nech tě bejt. A on se bojí. On se bojí. Neboj. A zautočil za mě ty hajzle. Ani mě nic neuděl. Sakra. On zautočil na mě, to bylo sebe obraně. Nevíte jo, to je škoda. Ale tak uvidíme, já to s ním budu sbírat. A jestli to potom něco bude, to už se uvidí potom. Tak, jak dlouho budu kopat tohle sto? Ale, počkat, tak to padá i ten kopčer. Takže to je občas i náhodný, jakoby co z toho padne. A to je ten vchod, takže já vlezu níž. To je dokonce tma. Tak bude tma celou dobu. Aha, to je zajímavý. Mám se nad nějakou torčku? Já fakt nic nevidím. tady to rozkopnu, počkej si. Tak děkuji. Natlačí do rohu a tamto. To jdu dělat, tak teď vidím ten kamen. A našel jsem topaz, Jasný, zase artefakty, výborný. Já mu to tam teda donesu no, jakoby já stejně s tím asi nic dělat nebudu. Leda bych to střídal, třeba jako jeden mu dál, druhý, potom si jeden nechal. A prodal ho v podstatě. Proč zahlívám furt ty kameny, já nevím. Tak, máme další kopčer. Výborný. Tak. Pojď sem! Počkáte, já si myslím, že po tobě. Teď už jo. Tak, tohle nepotřebuji, to padá stejně z těch stromů. Tak, pozbírám další ty horečka. Já fakt nic nevidím. Tak pojď mi. Pojď, neboj se. Aha. Kvalita. Tak jsi normální, musí počkat, než si navolím ten meč, ne?
Ale já už nemám energii. A healthy mě jdou dolů. Ale našel jsem otvor. Dobrá, to tady ještě projdu lehce, jestli tady něco není, kromě tady toho broučka. A tam to už asi nikam nevede, tak já ho nechám bejt. A, ale počkej, tak zde byl průchod, a zde je taky průchod. To je pravda, no, já bych příště to, jako příště si nechám doma, no, že jo, ten prut a ty věci ostatní. Ale takhle já myslím, že to bude stačit, že jo, ono to přece něco poberu a naštěstí se to stakuje, takže s tím zase nebude takový problém. Jsme v levelu 4 a jestli vlezu do levelu 5, tak se mi splní achievement. No, ne achievement, ale quest. Takže bych se tam mohl dostat, ale to je něco vzácného, co to je? Já teď jsem na to doplatil, no. Tak co uděláme? Můžu buď něco vyhodit, a nebo... Tohle je jako artefakt, no, takže... Buď mu to tam donesu, a nebo se na to vyseru. Tak pojď, kámo. Ale, počkej, ještě odráž, pojď. Tohle je špatný. Počkej, já mám nemám maso. Jako myslíš toho slime, nebo ten bug, jo, ten magmin mou, no. A to je další vchod, tak já tam jenom vlezu, teďka mám splněný ten žurnál. Moment, já se do nic nedostanu. Aha, takhle. Je, tak to je super. Takže jsem si aspoň odemkl ten výtah. Ježišmarja, už je noc. Jak dlouho jsem tam byl? Nic, zase vrátím na farmu a půjdu mu tam donést další den ty artefakty. Já vím, že se ospalej. Vydrž to, no nevezmu to, mám málo místa. Tak. Zalitý všechno je, kde je čoklík, bez tak baráku zase tam mi valuje, u krbíčku, že? To víš jo. No to víš jo, sice krb není za play, ale i tak. Probudím ho? Neprobudím ho. Vedr, řekněte mi, jak bude. Zamračeno. A výborný. Tak, dobrá, takže co si uložím? Můžeme mít si kopčer, tady ten slime a tohle mu tam teda druhý den donesu. Jasný. Tak to je v pohodě. Jo, za tohle jsem dostal nějaký prašule. Ale nejde to teda moc. Tak já jsem to pozbíral náhodně, že jo. Takže ono, v podstatě jsem to ani nemusel pěstovat. Dobrá, no, já mu to teda donesu, ty artefakty. Zase e-mail. No. Jasný. Mám donést 75 ghost kamenů a 1000 goldů a dostanu za to studnu. Super. Nic víc jsem si nemohl přát. Ještě něco? Pokud zabiješ 10 slimeů, tak můžeš vstoupit do mého dobrožné gildy. Já už jsem jich zabil, ale celkem dost. Nevím sice jako, ježmar, kolik e-mailů tam je. A, výborný. Takže druhý den
bude vlastně ten Egg Festival a jsem na ně pozvaný. Měl bych se tam dostavit mezi 9 ráno a 2 odpoledne. Což by neměl být takový problém. Nevím, jestli na to je to budu potřebovat, já doufám, že ne. Tak, zaliju samozřejmě brambory, na který jsem se zapomněl. Ale oni jsou vyrostlí, super. Já jsem je Ježmarja, co to děláš, Gamelzy? Tak já nevím, jestli jsem nějaký zničil, nebo se mi to jenom zdálo, ale jsem dobrý. Počkat, jo jasně, to narvu přímo sem. A jo, to tam jde narvat přímo takhle, super. A to se to ještě nevyrostlo, chňápu. Jahody mám kopy na festivalu. Dobrá. Ty jahody potom budu moc zasadit, předpokládám, ale to může jenom jednorázově, jakoby že koupím jahody a potom už nic. Když ten čokolád mě vytáčí. Moment, co je zas? Jo, ono se to počítá až od teďka. To je škoda, já už jsem jich chtěl zabil celkem dost, což jakoby se nezapočítalo. Dokopit jenom tam a vydělávají nejvíc, aha. Ale když to... Jo takhle. Počkat, Chain je tady tenhle, ne? Myslíš tady Kavi? Ale... Proč bych měl mluvit s ním? Když jsme u toho, on je to drzej hajzl, který ho nemám rád, takže... Nic, já mu tam donesu ty artefakty. Já říkám, abych si mohl nějaké nechat a prodat, jo. Já nevím, kolik za ně dostanu. Jeden si necháme a já ho prodám. Já mě by se mal kolik za dostanu za takový artefakt. Tak, nazdar kámo. Takže tohle ti dám. No, dobře, nechceš to? Čekej. Já se ho musím pokecat. Tenhle ne... Jo, jasný. Jo, tak takhle to funguje, takže já mám v podstatě těch artefaktů víc. Počkej, tak to dáme sem a sem. A já v podstatě, když najdu těch artefaktů víc, stejného druhu, tak je můžu potom prodat. Takže v podstatě nemusím dělat to, že bych furt kupoval, je dával do muzea, to je super. Protože takhle aspoň něco vydělám. Já jsem myslel, že to tam budu dávat furt jakoby zadarmo. Což by mě jakoby nasral docela. Ale jestli je to takhle, tak je to v pohodě. Takže to si hodím samozřejmě hnedka do bedny a prodám to. Je, já jsem se zamotal na hřbitově, výborný. Tak, já vylezu tady nahoru, ještě se podívám tady na stěnku, jestli tam není něco nového. A nevypadá to. Jasný, nic nebylo postnutý a zde. Já jsem mu nedal dárek! Já jsem na ně úplně zapomněl. Sakra, on mě teďka nebude mít rád. To je jedno. Zítra je ten festival, takže já si to promluvím s ním, no. Když ho najdu teda. Jsem fakt zvědavý, co mi má povědět. Tak zatím tady nic kupovat novýho nebudu, žádný jakoby, žádný semíka, zatím to nechám tak, jak to je. Tady ještě jakoby jednu lineu brambor máme zasazenou, takže to se nám bude hodit. Tohle narvu teda sem, výborný. A už jenom za tuhle noc bych měl tam vydělat dost peněz, případně nakoupit spoustu těch jahod. Vy říkáte teda, že za ně dostanu nejvíc peněz. To jakoby se udělalo, protože já si teďka za tuhle noc vydělám spoustu peněz a budu moci jich nakoupit celkem dost, no. Nevím, jestli to bude rozumný to utratit za všechny jahody. Jakoby, že utratím všechny peníze za jahody, ale určitě se to bude hodit.
Tak, tady jsem chtěl něco, nechtěl jsem nic, ale mohl bych si natěžit aspoň nějaký to dřevo. Mezičase, stejně se nám to bude hodit a teďka se mi nechce chodit do dolů, nebo tak. Takže já to tady zase trošku očistím. Aha. Sazer je na jaře. Jak dlouho rostou? Jak dlouho rostou ty aury? Budu potřebovat pro ně jakoby nějaké jak vyhraněné místo, že porostou nějak dlouho? Nebo to jak brambory, že zasadím a dopadnou, co vyrostly? A uhni mi cesty, zavazíš. A ty taky. Tak, trošku to tady prosekáme, já to beru tak nějak jako, kdy projdu to beru, ale to by to vzít nějak postupně. Tak, odce bych to mohl vzít. Tak. Nějaký ty kameny. Jo, super, díky. Tak, tady ten strom se mi nelíbí, tady nemá co dělat. Tak, vemu se i ten pařez. No, to bude aspoň dost dřeva a já potom to můžu třeba dát na výrobu testoduly nebo tak. A tady to nerozbiju, tohle sekrou, co? Nope. Chápu. Tak, tady ještě tenhle strom, ten tady předtím taky nebyl. Moment. Já jsem si zatřásl, z toho letěli motýlci. Nebo se mi to zdálo. Tak, výborný, nějaký to dřevo. To se bude určitě hodit, tady tohle to ještě osekám, to vám tady zase začíná růst. Tady to zapravím. Tak. Jo, tak tady mám další půdu připravenou na něco. Případně na ty ahury. A můžeme to potom tady nějak rozšiřovat, no. Uvidíme, jestli to budu dělat nějak šikovně. Moment, já se chci něco podívat. Mohli by se tady postavit toho strašáka. Já tady nevím, zatím mě nevypadalo, že by mě to tady nějak ti ptáci žrali. Ale bylo by to fajn. Tak máme, já to tam maru všechno. A co budu teda potřebovat na toho strašáka? 50 dřeva, 1 koala a 20 fiberů. Takže dřevo, koal a fiber. Takhle, takže to má jenom limitovaný dosah. Ale bude se, říkám, bude se to hodit. Takže asi jedno vyrobím, stejně máme ingredienci, máme dost materiálu. Takže to se bude hodit. A mohl bych ho dát, můžu ho nějak nasměrovat. Stojí stovku a rostou 8 dní. Jo, takhle. Jo, tak to by šlo, to se bude hodit. Dáme to, kam to dáme? Dáme to takhle sem. Nebo to dáme přímo do pola. Aby to tak nějak vypadalo, že to je, ne, dáme to sem takhle na kraj. Já stejně zatím ani nevím, jak moc to tady budu rozšiřovat, ale pravděpodobně tady bude ještě nějaká cestička a tady nahoru. Takže jo, to bychom měli, já to teda mám tady nějak tohle zalitý, že jo, já teda budu muset počkat ještě ten festival. Wow, ale já myslím, že si to asi necháme na příště, protože už mě tak docházelo síly, já se musím najet. Takže asi tak, no, tady máme teda, to nic, no, já to tady ještě trošku zapravím, ale už nemám energii, škoda, je škoda. A ještě vemu nějaký ten shooter. Tady ten strom mě tady nezavazí výloženě. Tak, super. Počkej. Tak. O, správně se cítím. To by mohl taky vyzkoušet, co se stane, když půjdu pod čáru. Co se stane, když ze sebe vydám to nejlepší v podstatě.
Ha? Nezabije mě to, že ne? Jo, takhle. Prostě už nic neudělám. Chápu. Můžu sprintovat. Já už nemůžu ani sprintovat. Dobrá, takže když si vyplýtvám energii, tak jsem hajzl. Nemůžu nic kopat, nemůžu nic dělat. A nemůžu sprintovat hlavně. Takže se takhle můžu šourat pomale. Ono stejně je večer. Sakra. Jo, výborný. Získal jsem další quest, ani o tom nevím. Tak, ještě je teda ten kamen. Moment, já nebudu vyplnout energii, já doufám, že jo. Tak, a já si myslím teda, že by se to mohli teda tí prout a necháme si vajíčkový festival na zítra. To by šlo, to bude rozhodně moc fajn. Ne, samozřejmě bude to aspoň trošičku napětí, já taky nevím, co mám od toho čekat. Takže jo, já ještě nemůžu spát. Nemůžu, výborný. Tak, dostal jsem další level. A dostal jsem watering, blablabla. Můžu postavit kamennou zeď. A nějakou tu, jak je to, co to je? Main noise. Machine. A sprinkler, a super. Dostříkovače, to se bude hodit, to se bude, nevím co, a no, nevím, jestli nám to bude... O, 1278 za brambory. Super. A 50 za ten artefakt. To je luxus. To je vážně luxus. Tak, 13. A výborný. Máme spoustu peněz. To je super, spoustu goldů. Ale, jak už jsem řekl, tak... Vajíčkový festival si necháme na zítra. Rexy přišel fakt brzo. Takže jo, já teda si to, necháme to na zítra. My jsme jako hodinku a čtvrt necelou. Já myslím, že to bylo fajn. Udělali jsme alespoň něco, udělal jsem aspoň kus nějaké práce, i když to nebylo zrovna nejlepší. Ale aspoň už jsem donesl nějaký ty artefakty do toho muzea. A jo, máme dost peněz, ale já to zase uteď někde za ty jahury. A kavy kecal. Takže jo, takže já děkuju všem, co jste dneska sem přišli. Budeme pokračovat teda zítra, zase v 8 hodin večír. Já už doufám, že budu trošičku v lepší psychické náladě, přece no, je pondělí, sakra. No, dobrý, nebudu se vymlouvat. Takže jo, takže zítra v 8 hodin večer budu tady zase. Zase budeme pokračovat samozřejmě tam, kde jsme skončili, půjdeme se vidět na ten Equifestival. A ještě jednou děkuji a uvidíme se zítra. Takže zatím, čau.